Já jsem dneska mluvil s prezidentem lékařské komory panem Kupkem. My jsme schválili na vládě rozpočet na 10 milionů. Děkuji a slovo poprosím ministra zdravotnictví Jana Blatného. Vážený premiére, děkuji za milá slova a poprosím nyní na ně na vás. Děti, každý z těch strachů je stejně závažný. Není hlavu zavírat výtahy a vypínat světla. Merte, prosím, zavrvu se rezervu. Tak, možná, jestli byste mohli říct, co vnímáte jako největší výzvu v tuto chvíli, co byste podle vás tady mělo zaznit, i tu je 80% doktorů a 95% zdravotních sester. Jenom že v reálu vlastně vidíme ty obrázky z těch nemocnic a ty zdravotníci samotní jsou vlastně to případy znakové, pardon. Chcete změnit náladu směrem od strachu k respektu, jakým způsobem to vlastně chcete provést? To je ta otázka. A druhá, v té první vlně koronaviru jste mluvil o té nemoci jako o silnější chřipce, tak jestli se nějakým způsobem změní. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony a uvádět je v život. Slibuji. Tak děkuji. Vážený pane premiére, vážený pane ministře, jakýsi skok do rozbouřené řeky, rovnající se téměř politice pana profesora Prymulu jmenovat svým spolupracovníkem v boji. Nechoďte na Vyšehrad, je tam nebezpečno.